Zdravím všechny, co řeší tento problém, ale díky tomuto videu ho určitě vyřeší. A vítejte u takového menšího tutoriálu, jak vlastně si přes aplikaci Microsoft Photos, přes tuto aplikaci, otevřít fotky, které mají příponu Hides a Hive. Tak se ho pustíme. Půjdete na moji webovou stránku, kterou máte v popisku videa, půjdete do sekce Extra, sjedete do kolonky kodeky a pluginy a máte tady kodek Hive a kodek Hides a Hefts. Kodek Hive byste měli mít, když si nainstalujete Windows, tak Hive kodek byste už měli mít předinstalovaný. Ale pokud ho nemáte, tak se nainstalujete úplně stejně jako ten Hides. Na něj klikneme na Hides. Klepneme na Get. Objeví se na tady tabulka, jestli chceme spustit Microsoft Store. Dám spustit. Tady se nám objeví rozšíření pro video Hefts od výrobce zařízení. Ano, je tady napsáno Hefts, ale to rozšíření má v sobě zakomponovaný i kodek Hides. Existuje ještě i verze, která je placená, v ní stojí 30 korun, ale tahle ta verze bohatě stačí. Dobrete na získat. Objeví se nám pak, že tento produkt již vlastníte, dáte nainstalovat. Nainstaluje se nějakou chvilku. Tak bude to být nainstalováno, restartujete počítač a mělo by vám to fungovat. A tady zkusím najít nějakou fotku, tady zrovna mám. Hide. Sovou fotku a vidíte. Tam jde otevřít. Funguje i na klasický prohlížeč fotografii, pokud ho máte, ale funguje i na klasický Microsoft fotky. Tady. Jo, vidíte. Moje funguje. Tak to je ode mě všechno. To byl takový krátký tutoriál. Určitě příští video bude 100% delší, že nebude tak krátký. A to je ode mě všechno a ahoj.